Místo Orlo je předražený tunel Blanka. Místo korunovačních klenotů sídla kontroverzních podnikatelů. Recesistická cestovní kancelář ukazuje turistům zcela nové krásy Česka. Vzpomínáte si ještě na cestopisný cyklus Fera Feniče Cestománie? Společně s herečkou Bárou Štěpánovou a reportérkou Zuzanou Luňákovou jsme natočili další díl. Česká republika, malá země v samém srdci Evropy, země piva, dobrého vojáka Švejka nebo hokejisty Jaromíra Jágra. Nemá moře ani velehory, ale má co nabídnout v oblasti korupce. A Češi za ní dokonce pořádají zájezdy. Nabízí pestrou škálu turistických cílů, od betonových monumentů až po prázdné schránky falešných firem. Začátek exkurze Stověžatá Praha, město měst. Obyčejné turisty láká na Karlův most nebo Hradčany. Nás ale zajímají jiné skvosty. Třeba pozdněkubistický Škodův palác, sídlo pražského magistrátu. Tuto budovu v roce 2006 mohlo vedení hlavního města Prahy odkoupit za 1,2 miliardy. Namísto toho si ji pronajela na 20 let za 4,8 miliardy. A další pražská perla, tunel Blanka. Jeho vybudování mělo původně stát 27 miliard korun. Realita je o 10 miliard dražší. 10,1 miliard je pětina ročního rozpočtu Prahy. Do afrického safari se jezdí na lvy a zebry, jenže to už je okoukané. V Praze teď frčí pozorování šedých eminencí biznesu a politiky přímo u jejich sídel. Vyzbrojíme se dalekohledy a fotoaparáty a vyrážíme. Ale pozor, i tady číhá nebezpečí. Tak dobře, pojďme se podívat. Ale opatrně, aby nedošlo k nějakému zásahu natrávenou potravou. Ornitologické safari neboli exkurze po hnízdech pražských ptáků ukazuje sídla biznismenů spojení s korupčními kauzami. Třeba toto dvojhnízdo Romana Janouška a Miroslava Dvořáka. Lobista Roman Janoušek má vazby na exprimátora Pavla Béma a podle Hospodářských novin také mimořádné štěstí na lukrativní zakázky od VZP. Jeho soused šéfuje českému aeroholdingu a podle některých teorií je tak Janouškovou spojkou do Ruzyně. Na výstavbu tohoto domu, vyššího než okolní prvorepublikové vily, si stěžovali sousedé. Ptáci, hrabivci jsou vstřícní ke svým sousedům, takže nabídli těmto ptákům barevný televizor, aby když tedy nemají výhled na panoráma Prahy, aby si ho mohli něčím nahradit. A k tomu žižkovské paneláky a první sídlo Ivo Rytiga, spojeného s neprůhlednými zakázkami dopravního podniku. Předimenzovaná soustava kamer u vysoké zdi, za kterou bydlí současný i bývalý šéf ČEZu a s nimi spolumajitelé plzeňské Škodovky. Je to k smíchu a přitom k pláči. To člověku úplně otevře oči úplně jiným směrem, než už 125. barokní kostel. A aby se turisté i něčemu přiučili, nechybí cestou ani praktická ukázka toho, jak se v českých nemocnicích domlouvají zakázky. Vážený zadavateli veřejné zakázky, přisedněte si blíže. Ještě blíže, ať se dobře slyšíme. Zapnu tento přístroj. Česko ale zdaleka není jenom Praha. A tak se vydáváme o 90 km dál po dálnici D8. Náš cíl? Hustý Ústí nad Labem. Nejprve ale zastavíme ve vesničce Moravany. Nyní se nacházíme v chráněné krajinné oblasti České středohoří. Tamhle naproti vidíte rozlehlý areál. To je sídlo Patrika Aulického. Pracovníci chráněné krajinné oblasti koncem roku 2008 zjistili, že sídlo podnikatele vyrostlo bez potřebných povolení a hrozilo bourání některých jeho částí. Černá stavba ale povolení získala dodatečně. Důvod? Aulický se ve své bazénu prokazatelně nikdy nekoupal. Stavby na jeho pozemku nevznikly proto, aby je užíval. Přijíždíme do Ústí nad Labem.
pokud se sem někdy dostanete, rozhodně nesmíte vynechat ulici, tedy, pardon, oulici, jak se tady v Ústí říká, na Nivách a svést se lanovkou na vrch Větruše. Jede sice jen 2 minuty, protože vzdálenost je 330 metrů, ale za to stála 80 milionů. Je to úžasný potenciál města Ústí, je vidět, že korupce se skutečně vyplácí. Nechybí ani procházka po městských sadech a aktivním parku. Úpravy stály 83 milionů a většinu platil Brusel. Výsledek? Lavičky za 60 tisíc, klouzačka pro děti za 600 tisíc korun. Cestovní kancelář tým vypravila 6 zájezdů za korupcí. 30-místní autobus byl pokaždé vyprodán. Heslem naší agentury je Poznání zábava a věříme, že s vámi setkáme na nějaké z dalších našich okružních jízd. Děkuji vám.